Strana 26, cvičení 5, poslední část je věnovaná odčítání. No a my si připomeneme písemné odčítání. Takže 1025 minus, znamenko tady musí být, 389. Takže stovky 389, abych to měl pěkně, ty řády pod sebou. Vezmu si pravítko, potrhnu a odčítání. Pozor, to máme, to říkáme a kolik chybí do a kolik je. Od jednotek ze spoda nahoru 9 a kolik je 5 nejde, pučím si jedničku, čili desítku a kolik je 15, 6, půjčil jsem si, vracím, takže dávám dohromady 1 plus 8 rovná se 9 a kolik je 2 nejde, takže do 12, 3. A musím vrátit 4. A kolik je 0 nejde do 10, 6. A tady vracím a 1 do 1, 0, takže 0 se tady na začátku nepíše. Připomenutí písemného čítání. Další příklady jsou vaše. Takže těším se na vaše výsledky, které si za chvíli zkontrolujeme. po přerušení videa, protože takhle rychle byste všechny tři příklady asi nevypočítali, se podíváme na ta řešení. 636 mám, tak vy. 9222 minus 5000. 503 rovná se 3716, 2484 minus 496, pardon, rovná se 1988 a 3287 minus 2495 rovná se 792. Tak, připomenutí písemného očítání. Opět říkám, že v pátém ročníku už byste s tímhletím moc problémy mít neměli, ale pokud ještě nějaké jsou, tak je to důvod se zlepšit, takže si můžete napsat další příklady, které vás posunou k lepšímu zvládnutí písemného čítání.